Dobré odpoledne. Zvedněte ruku, pokud jste někdy ve svém životě měli nějakou silnou touhu vašeho srdce. Zvedněte ruku. A zvedněte ruku ještě jednou, pokud souhlasíte s tím, že si myslíte, že řada lidí, přestože má silnou touhu svého srdce, ji nikdy za celý svůj život nenaplní. Zvedněte ruku. Dovolte mi, abych vám teď řekla pár momentů ze svého života. Pokud byste byli se mnou v roce 1997, viděli byste mě, jak jednoho jarního dne stojím v Celetné ulici před duchovním knihkupectvím Dobry Bednářové a na výloze čtu letáček. Tehdy ještě nebyl internet. Ochutnávka tantry. 3hodinový workshop. Tam bychom možná s Honzou, mým tehdejším přítelem, mým prvním dlouhodobým partnerem, mohli jít. A o pár hodin později už mu povídám. Honzo, představ si, co jsem našla. Ochutnávka tantry, workshop večerní. Půjdeme tam? Tantry? Co to je? No, to je, abychom zlepšili svůj vztah a sexualitu. Zlepšit vztah? Dyk? Máme snad dobrý vztah, ne? A sex dobrý, ne? Kdybyste věděli, že o 20 let později mi mnoho klientek říká, že jejich muž reaguje úplně stejným způsobem. Samozřejmě máme úplně skvělý vztah i sex, ale já myslím, že by to mohlo být ještě lepší. Já si myslím, že v tom sexu musí být mnohem víc. Na tom něco bude, tak půjdem. A tak začala naše další cesta. Z večerní přednášky s workshopem následoval víkend, pak týden a my jsme postupně absolvovali 2letý cyklus výcviku tantry. A pro mě se otevřel úplně nový svět. Velmi záhy jsem přišla na to, že sexualita není jen o sexu, ale že náš vztah k intimitě a k vlastnímu tělu je úzce provázaný se všemi aspekty života. Mně bylo tehdy 20 let a bylo to poprvé, co jsem víc do hloubky začala poznávat sebe sama. Co jsem začala víc vnímat svoje pocity, svoje touhy, na čem mi v životě záleží. A ty kurzy, na který jsem jezdila, pro mě byly takové ostrůvky, který jediný mi v životě dávali význam, kde jsem objevila prostředí plný upřímnosti, opravdovosti, lidskosti. A vedle toho jsem chodila na univerzitu a tam jsem studovala sociologii, což spočívalo hlavně v tom, že jsem musela přečíst jedny texty a vyprodukovat druhý texty, který už nikdo nečet. A deptalo mě to, protože jsem měla touhu ve svém životě dělat něco, co bude mít význam, co bude lidem pomáhat. A nevěděla jsem, jak to spojit. Jak ty vědecké texty, které musím produkovat, abych získala zápočet, přetavit v něco, co mě osobně bude dávat smysl a co dalším lidem bude pomáhat v jejich životě. Už jste někdy zažili, že váš život se ubírá nějakým směrem a pak se stane něco, co úplně změní ten směr? Ano nebo ne? To se mně stalo o 5 let později. Přicházím domů, v té době jsem pořád ještě studovala a bydlela jsem v bytě se svojí maminkou a vcházím do činžáku, kde jsem strávila celé svoje dětství a dospívání a ještě i
řadu studijních let. Cítím tu známou vůni 100 let starého domu a jako první otevírám poštovní schránku. Wow, dopis z Univerzity Karlovy. Vyrozumění o tom, jak dopadlo výběrové řízení. Blahopřejeme. Z 600 kandidátů jste byla vybrána a získala jste půlroční stáž v berlínském parlamentu. Wow. Už se vám někdy stalo, že jste dostali skvělou zprávu a neměli jste z ní ani trochu radost? To se stalo právě mně. O tu stáž jsem žádala před půl rokem. A za tu dobu se hodně změnilo. Právě jsem začínala vztah s Richardem, mým současným kolegou. Kdo znáte Richarda? Zvedněte ruku. Kdo ho neznáte, tak Richard obzvlášť v té době byl takový mladý rebel. Zatímco já jsem byla velmi pečlivá studentka, dělala jsem ty věci, které se dělat mají, a až na posledním místě jsem přemýšlela o tom, co chci já. Richard dělal pravý opak. Dělal v životě jenom to, co ho baví. A inženýrem se stal jenom díky tomu, že ty předměty, které ho nebavily, absolvoval díky svému úsměvu na studijním oddělení. Byli jsme jako den a noc. A já za ním jdu s tou novinou. V té době ještě zamilovaná a chtěla jsem s ním zůstat v Praze. Náš vztah právě začínal. A navíc jsme spolu plánovali svůj první společný workshop tantry, který budeme vést. Ríšo, podívej, mně přišlo vyrozumění, že mám už příští měsíc odjet do Berlína na půl roku. A mně už se tam vůbec nechce, ale to přece nemůžu odmítnout. A všichni mi říkají, jaká je to skvělá příležitost, že toho budu do smrti litovat, když bych se na to vykašlala, že tam získám mnoho zkušeností. A Richard se na mě podívá. Víš co? Já tě do toho Berlína zavezu. Budeš se projít do toho parlamentu, aby jsi to tam zacítila. A druhý den už jsme seděli ve Fiatu Ritmo. Richard mě vezl do Berlína a tam mě o pár hodin později vítala kamarádka, která v té době v parlamentu pracovala. Máš velký štěstí. Zařídila jsem ti prohlídku tady s panem Millerem. Můžeš si to tady projít a podívat se, kde budeš trávit dalších několik měsíců svého života. A já se procházím tou budovou. Všude kov, sklo, míhají mě postavy v saku a já se tam cítím tak cize. S každým krokem je mi zřetelnější, že tohle není svět pro mě. S každým krokem se ve mně všechno víc a víc svírá. A jsem víc a víc zoufalá. A když jedeme s Richardem zpátky, pořád ještě řeším svoje dilema. Mně tam bylo tak špatně. Mně tam bylo blbě už jenom tu první hodinu, co jsem tam trávila. To je úplně jiný svět. Nedokážu si představit, že tam budu celý půl rok, každý den. A ani by mě nepustili, abych mohla odjet do Čech a udělat ten náš společný workshop. Denny, co řešíš? Vždyť přece víš, že jediný, co má význam a co musíš dělat, je následovat touhu svého srdce. A tak jsem odmítla tu skvělou životní příležitost. A o pár měsíců později už jsme s Richardem v Horní Jelení ve stanovém táboře vedli náš první seminář.
Bylo to přesně před 13 lety. V dubnu 2003. A aniž bych to tehdy věděla, tak tímhle rozhodnutím jsem udělala první krok na cestě svého poslání. Od té doby se toho ještě hodně stalo. S Richardem jsme procestovali mnoho zemí i kontinentů. Jezdili jsme za mnoho učiteli a skvělými mentory, abychom se dál rozvíjeli v oblasti sexuality a vztahu. Svojí práci už jsme dávno přestali říkat tantra a naším posláním je, abychom lidem pomáhali žít šťastný život. A abychom jim pomáhali žít šťastný vztah, protože to není samozřejmost. A jedna věc je i do vztahu velmi důležitá. Pokud chceme být šťastní ve vztahu, který máme, první, co potřebujeme, je žít touhu svého srdce. Protože nemůžeme být šťastní v žádném vztahu, pokud většinu svého života věnujeme něčemu, co nám osobně nedává smysl. A s Richardem my jsme v mezidobí prošli mnoha dalšími zvraty a stále jsme úžasnými kolegy na cestě učení a předávání. Vytvořili jsme školu celostní smyslné masáže, masážní studio Tantra Spa a taky školu šťastného partnerství, což je téma, o kterém budu mluvit dnes. Protože vztahy jsou velmi důležitou součástí našeho života. Kdo z vás, kdo tu dnes sedíte, jste aktuálně ve vztahu a žijete s nějakým partnerem? Zvedněte ruku. A kdo z vás, kdo partnera nemáte, byste nějakého chtěli? Zvedněte ruku. Protože vztahy, obzvlášť pro nás ženy, jsou tak podstatné. To je základ toho, jak my sami sebe definujeme a co se zasazuje o naše životní štěstí. A jak většina vztahů začíná? Na začátku je zpravidla všechno krásné. A dva milenci se sebe nemůžou dočkat. Hodiny a hodiny spolu chodí za ruce. Hodiny a hodiny si naslouchají a sdílí. Hodiny a hodiny se dotýkají s láskou, s respektem a s nedočkavou vášní. A když se rozhodnou ke svatbě, tak doufají, že jejich vztah bude trvat až do konce života. Protože tak nám to přece říkali v pohádkách. Je to tak? Když se ti dva našli, tak se vzali a žili spolu šťastně až do smrti. A tohle v sobě máme jako kód. Ale jak vypadá realita? Rozvodová statistika pro Čechy a Slovensko vypovídá o tom, že téměř polovina vztahů, polovina manželství se rozpadá do 3 až 5 let po uzavření sňatku. To se týká minimálně 1/3 lidí v tomto sále. A všichni z nich doufali, že spolu budou šťastní až do smrti. Když se rozchází, tak většinou jako důvod uvádí rozdílnost povah anebo nevěru, případně obojí. A dovedete si představit, že další velké procento jsou ty vztahy, které se nerozvedou jenom proto, že to spolu vydrží kvůli dětem. A co se tady děje špatně? Říkala jsem, že jeden z důvodů je rozdílnost povah nebo nesoulad v sexualitě. Ale moje zkušenost vypovídá o něčem jiném. Ti dva se nerozvádí proto, že by si
před pár lety špatně vybrali. Ale proto, že neví, jak spolu žít. Nám chybí modely, nám chybí inspirace, nám chybí informace a zkušenosti, jak dělat ten vztah, který je dlouhodobě šťastný a kde i po 20 letech panuje nejenom láska, ale i vášeň. Tak co se tady děje? Kde se něco pokazí? A proč? A co s tím můžeme dělat? O tom dneska budu mluvit. Komunikace, to je první z oblastí, kde vztah někdy vázne. Jak už jsem říkala, když se potkáme, strávíme zpravidla dlouhé hodiny tím, že vyprávíme a hltáme, co nám ten druhý říká. Jak to vypadá po pár letech? On mi vůbec nerozumí. On mě neslyší. Já mu něco pořád říkám. On si toho ani nevšímá. Mnoho žen mi říká, že už chtějí odejít ze vztahu a doslova podávají žádost o rozvod a jejich muž žádost o rozvod? Teď máme hezký vztah, ne? Teď nám všechno chlape? Co? Protože pro muže, dokud je žena doma, jí máme vztah. A je dobrý. Pro nás ženy to zní vtipně. Zní to jako nadsázka, co říkám, ale je to realita. Další oblast, kde to často vázne, takhle to někdy vypadá v komunikaci, je oblast vášně. Mnoho milenců na začátku vztahu zažívá, že se nemůžou ani dočkat. Jo? A ta přitažlivost je úplně magnetická. Jiskří tělo, jenom se vidí a jenom na sebe pomyslí. A když za námi takový pár přijede, tak říká, už jsme 10 let spolu, máme super vztah, ve všem si rozumíme, máme děti, často říkají, máme i společnou firmu, komunikace výborný, máme se rádi, ale chtěli bychom trošku zlepšit tu intimitu. Což znamená, že intimita je buď neuspokojivá, anebo často žádná. To je další téma, o kterém se skoro vůbec nemluví. V časopise najdete spoustu návodů na to, jak mít skvělý orgasmus a nečekali byste, jak to vypadá ve většině domácností. V lepším případě takhle. Emoce, to je velký téma. A zpravidla v emocích mívají větší problémy ti, kterým sexualita klape. To je pak dvojice, která říká, my máme super sex, tam nám všechno jede jako po másle, ale v každodenním životě my bychom se zabili. Já mu vůbec nerozumím, já jí vůbec nerozumím, co po mně chce. A je to hlavně z důvodu, že jako muži a ženy máme úplně odlišné vzorce emočního prožívání. A o tom budu mluvit později. Takže ze situace, která vypadá v životě takhle, anebo nějak podobně, se může vytvořit jiný model, kde krize nevypadá jako odstup, ale naopak se ta agresivita a vztek přetaví do vášně. Něco víc se o tom dozvíte. Sexualita, velké téma. Sex je velmi důležitá oblast našeho života. Jak už jsem říkala, souvisí s mnoha dalšími aspekty toho, co v životě žijeme a děláme. A to je model, který je překvapivě mnohem častější, než byste řekli. Odstup, chlad, neporozumění a rezignace. A poslední oblast, kde to ve vztahu často drhne, a míváme to nejméně pojmenovaný, je potřeba určitého zpracování bolesti, který jsme v životě prožili a která mnohdy dělá neplechu jak v každodenním životě, tak v intimitě. Jaký máme řešení? Nebudu mluvit o všech z nich, tomu většinou věnujeme alespoň víkend,
ale do několika oblastí bych ráda zabrousila blíž, abyste si odnesli i nějaké praktické tipy a představu do života, jak lze určité krizové momenty přetavit. Co se týká oblasti komunikace, tam nebudu zabíhat do detailů, ale nástroj, se kterým pracujeme, se jmenuje komunikační rituál a slouží tomu, že si dvojice nejenom povídá, ale skutečně ve výsledku slyší, co jeden a druhý vnímá. A pak přichází takový ten pocit, konečně mě slyší. A konečně jsem se dostala ke slovu a podobně. O oblasti vášně bych chtěla mluvit trošku víc, protože to je veliký téma naší doby. A není to chyba, která by se děla pouze mezi těmi dvěma, ale souvisí to hodně s nastavením naší společnosti. Protože my se učíme být takový víceméně stejní. Od malička jsme jako ženy trénované, abychom rozvíjeli, dalo by se říct, svou mužnost. A co tím myslím? Výkon, orientace na cíl, podávat výsledky, myslet racionálně, nemít neracionální pocity a když je mám, umět je zdůvodnit. Tohle všechno patří do krabičky muž nebo mužská kvalita. A nejpozději v době, kdy začneme chodit do školy, tak jsme trénované, abychom hezky seděli, racionálně uvažovali, nerušili a podávali výsledky. Natrénujeme si to ve škole a později to děláme v práci. A mnoho takových žen po mnoha letech zjistí, já jsem přetížená, já jsem vyhořelá, já mám problém s ženskýma orgánama, já si nerozumím se svým mužem. A co se děje u mužů? Muži jsou zváni, aby se zjemnili, aby více cítili, aby rozvíjeli svou empatii. Mnoho mužů vyrostlo víceméně jen se svojí maminkou, ať už tam otec fyzicky nebyl, anebo duševně nebyl. Mnoho mužů provázelo od školky přes školu tým ženských učitelek. Pro muže se často ztratil takový ten aspekt síly mužství. A co to znamená pro vztah? No jsme tam a jsme oba víceméně stejní. A to je ten moment, kdy ti dva říkají, my si dobře rozumíme, ale intimita 0. Protože tam není přitažlivost, protože tam není ta vášeň. A ta vášeň je ukotvená v naší bytosti i v našem těle. Jak vypovídá obrázek, kde máme srdce. Srdce ženy je, dalo by se říct, na svém místě. Ale co to znamená? To srdce, to je místo, odkud my v první řadě se vztahujeme ke světu. Odkud vnímáme, prožíváme, odkud se otevíráme. Takže si dovedete představit, že pro muže je to o něco níž. A zatímco prvotní ženský zájem jsou emoce, vztahy, co kdo měl, s kým, jo? Taková ta růžová knihovna nebo ty nekonečný seriály o tom, jak se zapletla sestřička s panem doktorem a potom ještě s někým jiným a bylo to složitý. Na to se nedívá žádný chlap. Ale na co se dívají chlapi, je porno, který je sexuální, je jednoduchý, je přímočarý. Navíc ty ženy v pornu nemají emoce. Dají se zapnout, když chtějí, a stejně tak se dají vypnout. To v realitě nenajdete. Muže primárně zajímá sexualita. A pro někoho z vás to může, co teď říkám, připadat takový revoluční, protože o sexu se přece nemluví. A na Slovensku se mluví o sexu ještě méně než v Čechách. A o to víc je naše sexualita potlačená a o to víc brzdí naši životní sílu a my ji nemůžeme prožívat tou přirozenou, uvolněnou, láskyplnou formou.
protože je tak úzce provázaná s tím, za co se stydíme. Ale když tohle pochopíme, tu polaritu muže a ženy, a že to je něco, co je přirozený a co je důležitý pro nás, abychom se přitahovali a obohacovali navzájem v životě, tak se obnovuje vášeň. I z toho rutinního vztahu, kde už není žádná jiskra a ani jeden nedoufá, že by ještě někdy cítil motýlky v břiše a vibrující buňky na těle, tak se to může stát ve chvíli, kdy se vrací polarita. Ve chvíli, kdy ženy začnou víc prožívat, vnímat a vyjadřovat svoje ženství a muži svou mužnost. A o emocích bych řekla taky něco víc. Já už jsem mluvila o tom, že jsme zvyklí nejpozději ze školy svoje emoce potlačovat. K tomu patří i to zdůvodni, jak se cítíš. Nebo slyšeli jste někdo od svých rodičů, neřvi, nebo ti jednu vrazím, ať máš důvod? Znáte to někdo? A později od svého muže, když se rozpláčete, co je ti? Vysvětli mi to. A dokážete to vysvětlit? Ano nebo ne? Často ne. A když to začneme vysvětlovat, tak jdeme do toho mužského pólu. Proto hodně žen se naučí svoje pocity nevyjadřovat, potlačovat a když to děláme hodně dlouho, tak už ani nevnímáme, že nějaký pocity máme. To byl zhruba bod, kde já jsem ve svých 20 letech začínala. Mně dlouho trvalo, než jsem začala něco cítit, než jsem se naštvala, než jsem se rozplakala, než jsem se díky tomu zase spojila se svým tělem. Ale jak to vypadá na druhé straně? Jak vypadá pro muže žena, která pláče nebo zuří? Pro mužného muže je to velmi nepohodlná situace. A přirozená mužská reakce je dvojí strategie. Útěk nebo útok. Znáte v životě situaci, kdy v sobě máte přetlak emocí, něco vám vadí, naštvali jste se a chcete to se svým partnerem sdílet. Stalo se vám to někdy? Zvedněte ruku, kdo to znáte. A co udělá muž? Podívá se na vás, říká si, ta je nějaká divná. Dám jí čas, aby si to tady vyřešila. Já se jdu projít. A doufá, že zatímco se prochází, vy se sklidníte. A když se vrací, tak tady to bublá ještě mnohem víc, než když odcházel. Je to pravda? Zvedněte ruku, kdo to tak znáte. Protože my ženy se většinou neuklidníme. Kdybyste nebyla žena, ale jeho kamarád, tak přivítáte, že vám dal prostor. Vy si vyřešíte ty svoje pocity a když se vrátí, tak už se o tom nebavíte. Ale ta ženská podstata ještě zesílila tu potřebu komunikovat, aby ho zasáhla i na té procházce venku. No? Takže ty vlny se vystupňujou a on, když se vrací, tak litoval, že předtím odešel. A přichází druhá strategie. Tak nemůžu utíct, no tak proč na mě útočí, sakra, tak jdeme do boje. Protože v mužském podání agresivita, negativní emoce je boj. A my válčíme s někým, kdo je náš nepřítel. Takže on se spontánně začne chovat jako váš nepřítel a máme tu starou známou destruktivní situaci, kdy jeden druhýmu ubližujeme. Ať už slovně, anebo fyzicky. Protože máme úplně odlišné strategie v mužském a ženském prožívání.
A vy možná jako žena si říkáte, tyjo, to je hrozný. Já se mu to snažím vyjádřit. On to vůbec nechápe, nakonec se tady ještě totálně zhádáme, tak já si ty pocity radši schovám. Jo? A potlačíme to. Znáte v životě někoho, ženu, kdo potlačuje své pocity? Spousta z nás to dělá. A je mnoho míst, kde to má význam. Na úřadě, v obchodě. Tam to patří. Ale rozhodně to nepatří do intimního vztahu. Protože co udělá potlačený pocit? Kromě toho, že velmi škodí našemu tělu a v nás se buduje napětí, a když se potlačujeme hodně dlouho, tak to napětí se psychosomaticky přetaví do dalších onemocnění. Tak navíc my se okrádáme i o vášeň a intimitu ve vztahu. Protože naše ženské emoce jsou úzce provázané s tím, jak vášniví jsme v intimním životě. Možná tohle pro některé z vás žen může být dobrá strategie, jak vysvětlit svému partnerovi, že vaše emoce jsou důležitý, protože přímo souvisí se sexualitou. Ale něco nám tady chybí a to je smysluplná strategie, jak muž může zacházet s těma šílenýma ženskýma emocema. Protože to, co nám připadá jako takový normální vyjádření, tak on se na vás může dívat a říká si, tyjo, to snad patří do psychiatrické léčebny. To už snad není možný. A když všechny ostatní ženský se chovají tak normálně, ne? No, protože vy takhle taky nevyvádíte před cizíma. To si necháváme domů. Je to tak? Ano nebo ne? Většinou je to jenom otázka času, kdy se z ženy, která všechno vydrží, stane ta, která už to nevydržela, anebo tiše odchází. Ale je tady řešení, kdy se muž může naučit takzvanou cirkulaci emocí, kdy s otevřeností a láskou přijímá to, co žena vyjadřuje. A navíc si to užívá a díky práci s dechem a svým zaměřením přetavuje tuhle divokou, agresivní, vzteklou mnohdy energii do vášně. A kdy vy jako žena vedle něj zjihnete a s radostí se mu odevzdáte. Protože on ví, jak na vás má reagovat. Protože máte pocit, že vás přijímá se vším, co jste. Že můžete vztekat se, z očí vám šlehají blesky a on vás dá. A podvědomě cítíte, že tak jako dá vaši divokost ve výměně názorů, tak dá vaši divokost v posteli. Nad tím vůbec nemusíte přemýšlet. To vaše tělo cítí. Kdyby nic jiného, tak by se nejpozději na střední škole měli dospívající učit práci s emocema. To je základ do každodenního soužití i do intimity. V sexualitě máme koncept vědomého milování. Teď se vás nebudu ptát, abyste zvedali ruce, protože je to intimní otázka, ale odpovězte si pro sebe v duchu, kdo jste se v životě cítili někdy sexuálně pod tlakem, ať už jste muž nebo žena. Kdo jste měli pocit, že byste měli podat nějaký výkon ve formě rychlého vzrušení a orgazmu, ve formě naladění a připravenosti, nebo ve formě uspokojení vašeho partnera. Kdo z vás jste se někdy cítili ve stresu, že neprožíváte to, co byste si přáli, anebo že nedáváte to, co cítíte, že byste mohli? A kdo z vás máte někde hloubi v sobě tušení, stejně jako já jsem měla před 20 lety, že v tom sexu přece musí být mnohem víc.
Mnohem víc, než co si přečteme na stránkách časopisů. Mnohem víc, než návodů na to, jak mít skvělý orgasmus a jak jich mít 5 za sebou. Protože to je jeden z aspektů sexuality. Ale ta intimní paleta je mnohem, mnohem širší, než si myslíme. V konceptu vědomého milování my pracujeme s prvky jako měkká penetrace. To je novinka pro muže. A i pro ženy, které by nikdy nenapadlo, že se můžeme spojit, aniž by tam byla erekce. Je to nástroj vytváření lásky, protože my často při sexu zapomínáme na lásku. My se tak soustředíme na ten výkon, na to vzrušení, na ten orgasmus, který by měli přijít, že zapomínáme mít kontakt. Že zapomínáme na pravý význam slova v angličtině milovat se make love, vytváření lásky, kdy my využíváme svoje tělo proto, abychom prohloubili svoji lásku. Další z principů, který patří k vědomému milování, je třeba ten, že nečekáme, až budeme mít chuť. No řekněte, když už jste spolu takových 10 let, chodíte jeden nebo oba do práce, do toho máte doma tak v průměru 2-3 děti, kolikrát za týden se stane, že se večer potkáte a máte chuť? Málo kdy. A tak čekáme a čekáme, až se často odcizíme. My do milování můžeme vstupovat proto, abychom vytvořili kontakt a lásku. Ne proto, abychom podali sexuální výkon. A můžeme se naučit vytvářet nejenom z nuly, ale i z bodu mrazu situaci, kdy nám radostí vibrujou všechny buňky v těle. Můžete si to představit tak, kdo z vás chodíte sportovat pravidelně, zvedněte ruku. Děláte nějakou formu, praxi nebo tanec. A znáte to, že jdete na tu lekci, i když nemáte chuť? Chodíte, i když nemáte chuť? Zvedněte ruku. S intimitou je to samé. My mnohokrát potřebujeme vytvořit tu situaci, abychom se pak cítili dobře. Protože když jdete z tréninku, tak i když jste předtím chuť neměli, zpravidla se cítíte skvěle. Je to tak? Ano nebo ne? Tak to je pár inspirací k intimitě. A s tím souvisí ještě jedno téma, a to je potřeba léčení, skrze které taky přichází sebepoznání. To bývá nejvíc zasunutá oblast naší intimity. Často jí sami ani nerozumíme. Možná jste zažili, že po porodu jste přestali mít tolik chuť na sex. A není to jenom vlivem toho, že máte najednou méně času a změní se hormony a jste víc ve stresu. Mnohokrát je to i proto, že během porodu dojde k nějakému zranění. Zranění duše, zranění těla. A to má významný dopad na náš intimní život. A vy, když jdete z porodnice, tak vám neřeknou, že to, že máte nástřih nebo jizvu po císařském řezu, zásadním způsobem ovlivní vaši intimitu. Neřeknou vám, že si máte ty jizvy masírovat. Neřeknou vám, že nemáte 5 let čekat, až zase dostanete chuť na sex, ale že musíte hledat nové formy intimního, tělesného propojení a že třeba část z toho propláčete a provstekáte. Neřeknou vám, že i slzy a vztek patří do světa naší intimity. A my někdy k tomu, abychom zažívali ty vášnivé chvíle, potřebujeme odložit kýbly slz a hromadu vzteku. A to je ten aspekt léčení, který je úzce provázaný s naší sexualitou. Řada z nás potřebuje odplavit hodně
bolesti, která se nashromáždila za celý náš život, od dětství až po dospělost. A samozřejmě sem patří i různé formy sexuálního zneužití. Samozřejmě sem patří i zklamání a bolest z rozchodů, z rozvodů, z nevěr, kdy se něco v nás zavře a my si říkáme, už se neotevřu, to bolí. Znáte to? Ale my potřebujeme být otevření. Tak to je léčení. Aby náš vztah mohl vypadat nějak takhle. A aby jsme spolu strávili nejenom prvních pár let manželského života, ale abychom spolu i zestárli. A aby jako 70letí, 80letí staříci jsme cítili lásku i vášeň a užívali si té životadárné síly sexuality, která k nám patří doslova do té doby, dokud máme tělo, která patří i do vysokého věku. A má pak samozřejmě mnoho dalších forem, než to, co známe ve 20 letech. Tohle je letáček, který byste měli najít v taškách, které jste dostali při vstupu a představuje školu šťastného partnerství, který jsme spolu s Richardem, kterou jsme vytvořili. Zhruba takhle to vypadá na našich seminářích. Tohle je kurz ve Villa Pepita, kde partneři mají příležitost všechno intimní dělat na pokoji a ve skupině vy jste oblečení. S nikým se nestřídáte. I když jednou za náma přijel pár a ten byl zklamaný. A druhý den si k nám sedli při obědě a říkali, tak kdy to začne? A my říkáme, začne co? No, kdy bude ta výměna? Žádná nebude. A za 2 hodiny už tam nebyli. Tohle je jedna z delších výpovědí, ale je hodně ze života. To napsala včera, proto jsem to sem dala. Jedna z absolventek našeho kurzu, oni byli na kurzu pro páry před rokem a ona píše na Facebook jiné ženě, která by si strašně přála dostat svého muže na kurz. To je chronické téma, protože tak jako v mém příběhu, většinou to jsou ženy, které si přejí zlepšovat ten vztah dřív, než bude pozdě a většinou muži netuší, jak je to důležité. A Tereza píše, pokud to tak žena cítí, chlap by měl poděkovat a jet. Může lehce přijít chvíle, kdy žena bude chtít pracovat na vztahu s někým jiným. A to by chlap měl vědět. S někým, kdo poslouchá a kdo je ochoten na vztahu pracovat. My jsme byli před rokem a náš vztah se posunul do takových výšin, o kterých jsem neměla tušení, že je možné. Stále je to práce, ale líbáme se v sobotu dopoledne v kavárně, jako bychom spolu byli měsíc. Richard tenkrát na přednášce říkal velmi jistě, a mně se to zdálo až arrogantní, že pokud muž nechce na kurz, tak jsou 2 možnosti. Slibte mu, že na kurzu je povinný sex. To většinou zabere. Pak mu dejte kufr za dveře. Buď je se mnou, nebo čau. S odstupem času to vidím taky tak. U nás zabralo až to, že náš malý syn se dostal do problémů, které podle racionálních psychologů byly diagnostikovány jako zrcadlení problému vztahu rodičů. Teď cítím, že žena je zodpovědná za to, jestli na vztahu pracujeme nebo ne. Já to nechala na svém synovi. Pokud muž nemá problém, což pro většinu není věčně naprdnutá a neuvolněná žena, která pláče na rameni kamarádkám, ale chlap o tom neví, proč by se snažil? Muž ten problém musí cítit na vlastní kůži. Naprdnutou ženu umí každý chlap, kterého znám z mých zkušeností, vypnout. Neslyší, neposlouchá, dělá, že slyší a přikyvuje. Případně má tolik práce, že prostě nepřijde domů.
A dodávám, že to je právě muž, který umí svou ženu uvolnit velmi jednoduchými technikami. A tím může získat spoustu síly. Žena cítí, jak věci jsou správné. Máme v sobě moudrost a potřebujeme chlapa, který tu moudrost přijímá a umí číst. Já už našla své místo v rodině. Dělám pohodu a lásku, přijímám situace s dětmi s lehkostí, plus minus se zlepšuju, protože se opírám o chlapa, který se mě nebojí, když brblám. Neutíká z hádek a umí ovládat svou energii. Učí mě, inspiruje a já prostě chci jet jeho vlakem. Moc na tebe myslím, píše té ženě z Facebooku, a Richardovi a Denise jsem stále vděčná. I svému muži, který sebral svou odvahu, odhodil mužské ego a prostě do toho se mnou šel. Tohle píše žena, která před rokem, když k nám přijížděli na kurz, tak pomalu za jízdy vyskakovala z auta, protože se s partnerem po cestě pohádali a běžela do polí, že už s ním nikdy nebude. A tohle je rok poté. Takže jsou možný velké změny. A jak už jsem říkala, když najdeme radost a lásku ve svém těle, změní to celý náš život. Není to jenom o intimitě. Změní se naše prožitky, samozřejmě i naše vztahy, aktivity a často i životní poslání. Škola celostní smyslné masáže je další cyklus, který jsme s Richardem vytvořili už od roku 2005. A je to něco, kam můžete přijet i sami. Není to pouze pro páry, je to i pro jednotlivce. To je zase pár záběrů z kurzů, certifikace, děláme i jednodenní akce a, jak jsem říkala, máme masážní studio, kde lze pracovat i individuálně. Ještě bych vám teď pustila na 3 minutky takový pohled na to, jak to vypadá na našich kurzech pro páry a mezi tím můžete přemýšlet, jestli na mě máte nějaké otázky, na které velmi ráda odpovím. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the
Ďakujeme Denise Palečkovej a ešte máme teda priestor pre otázky. Ak ruky hore. Toto je prepad. Tam je ruka. Dobre. Idem, bežím. Ako čo? Tak ja zopakujem otázku, dobre? Lebo tam to nebudú počuť určite. Či sa tieto semináre robia iba v Českej republike alebo na Slovensku? Aj. Aktuálně máme v České republice a v Polsku a u českých hranic a jsou v češtině. Je to problém? Máme nejblíže Slovensku je lokalita na Vysočině, což je asi hodinu od Brna, takže 2 hodiny z Bratislavy. No. Koľka ti sa musíme nazbierať, aby sme mohli urobiť kurz aj tuto v Bratislave? Kolik čeho? Koľka ti sa musíme nazbierať, aby sa dal urobiť kurz aj tu v Bratislave? Naše semináře mívají mezi 30 až 100 účastníky, co se týká kurzu pro páry. Ale asi to závisí aj od nejakého prostredia, ktoré máte A overené. závisí na prostoru. Tak třeba to, co jste viděli z Pepity, tak tam bývá kolem těch 30 účastníků a je to takový komornější prostor. A že to je skrátka prostredie, ktoré vyhovuje aj tej téme a Tak. všetkému, akože asi by sme si nemali Ale prenajať určitě Chebu na do té takéto doby, než niečo. budeme na Slovensku, neváhejte cestovat. My jsme mnohokrát letěli do Ameriky, aby jsme dojeli na seminář. A často to bylo to nejlepší rozhodnutí v našem životě. Dobre, ďalšia otázka? Naznačila jste teda nějakou tu techniku, jako sice ty kurzy jsou skvělé, nicméně asi tady všichni by rádi slyšeli třeba i jako nějakou tu techniku teda, jo, jako naznačit aspoň, nebo jako... Teraz akože akú techniku? Já myslím, že Denisa ví, že jo, ona se zmínila o nějaký ty cykličný, Jedna z inspirací, kterou já zamířím, přestože vidím muže, tak jsou v menšině. No toto som sa opýtala, že lebo vy poviete technika a mne napadne akože 60 vecí, ktoré ty mohli byť myslené. Bavíme sa o technike, ako má muž zvládať tie emočné cykly. Ano, Toto. ano. No. Já nebudu mluvit o tom, jak to má muž dělat, protože většina z vás, vy to svému muži doma nevysvětlíte. Vy potřebujete, aby on to slyšel od někoho cizího a nejlíp od chlapa. Ale můžu říct ženám, a omlouvám se těm mužům, kdo jste tady, že to neuslyšíte, ale protože vidím většinu žen, tak pro nás je zase důležitý, jakým způsobem vyjadřujeme svoje emoce. Já jsem mluvila o tom, že to je velmi důležitý, abychom je vyjadřovali, abychom je nepolikali, abychom je nedávali pod pokličku, protože z toho odcházíme potom často velmi napjatý a často nemocný. Ale jak ty emoce vyjádřit? A tam je hodně klíčový, když vyjadřujeme, tak to dělat takzvaně s otevřeným srdcem. Jo? Že i taková zuřivá hádka by měla být plná lásky. Jo? Tohle pro muže může znít zvláštně, ale my ženy víme, že my se hádáme z lásky. My bychom neplejtvali svoji energii na někoho, kdo nám je ukradený. Jo? Když už se nehádáme, tak pro nás ten vztah skončil. A nemôže to byť, pardon, že do toho skáčem, neviem, či vždy vieme, že sa hádame z lásky. Ja sa obávam, že niekedy sme tak hlboko klesnuté v egu, v tej energii, že to naozaj nie je z lásky. A co se týká praxe, tak pro nás ženy je důležitý vlastně si hlídat, jakým způsobem prožíváme a vyjadřujeme svoje emoce. A to nejlepší, co můžeme udělat, je, že do toho zjemníme svoje tělo, jo? Což je hodně oblast bříška, oblast srdce a sledujeme si, jestli nejsme stuhlí, zaťatý a odpojený od toho partnera, ale abychom byli takový změkčený a průchozí, ale to neznamená, že jsme milí a hodní, jo? Že tam může být taková prudkost té energie, která přichází a která mnohdy má svůj význam, aby se něco stalo, aby nás slyšel, aby došlo k nějaké změně, ale změní se ta kvalita. Jo? Takže my už nejsme takový jako sevřený, ale naše tělo komunikuje a to naše tělo vyzařuje. Takže je to praxe, kterou my děláme se svým tělem, kam ve stručnosti řečeno dáme mnohem víc uvolnění a jemnosti. Lebo to bola jediná vec, tá prednáška bola veľmi zaujímavá, ale toto mne jediné zarezanovalo, že púšťať von tie emócie. A naozaj si myslím, že to nie je naozaj často o tom, že zo srdca sa hádame, ale že nám klesne energia, padneme do ega a vtedy, ako sme hysterky, nekontrolované, nemyslím si, že to je púšťanie emócií, myslím si, že vtedy sa naozaj tomu chlapovi nedá čudovať, že odchádza. Vtedy ani nemáme chuť ho podľa mňa počúvať a vôbec niečo pochopiť. Čiže nájsť ten rozdiel
medzi tým, že naozaj dávať tie srdečné emócie von a kedy sme len hysterky, ktoré vlastne stratili kontakt so sebou. Přesně. Když jsme hysterky, tak my o to víc potřebujeme, aby ten muž uměl cirkulovat. Protože on, když ví, co to je cirkulovat emoce, tak nám pomáhá, aby my jsme ztratili tu hysterickou energii. No a toto teraz, že chcete počuť tú techniku, že ako naučiť muža, aby dokázal zvládať cirkulovať To emócie. ti nepomůže, to musí slyšet tvůj partner. Aha, No. OK, takže musíte prísť na kurz. Ďalšia otázka. Ja mám otázku. Vy máte koľko detí, ak sa smiem spýtať? Máme 2letýho Pedra a další na cestě. A na kurz sa chodí s koľkými deťmi maximálne? Na kurz je to individuální. Máme jeden kurz, který děláme jednou za rok, který je i pro děti, kam můžou na program. Většina kurzů není pro děti, ale některé páry přichází na kurz i s malýma dětma, třeba i žena, která kojí, má s sebou roční dítě, a babičku, tetičku, chůvu, takže i tohle lze zorganizovat. Môžem sa ešte opýtať? Môžem ešte teda, lebo potom to bude prestávka a prídu z Fit Shakeru si zacvičiť si s vami, takže ešte chvíľku, veď to zvládneme. Že ma ešte zaujíma je to vyjadrovanie emócií, a aby to možno ten muž nevnímal ako útok. Ja som počula takú celkom, myslím si, že peknú techniku vyjadrovať svoje pocity. Ja sa v tejto situácii necítim dobre. Možno ti neviem vysvetliť prečo, ale necítim sa dobre, som z toho smutná. My máme niekedy ako ženy práve v tom takom prepnutom ego stave tendenciu hovoriť, ty si idiot, ty to robíš celé zle, ty mi nerozumieš, vlastne osočovať. To asi, je to dobrá technika si to všímať, ako hovoríme tie emócie? Je to technika, která má své ale. No. A my žijeme v době, kdy jsme trénované tak k takové té psychologicky rozumné komunikaci. Když toto uděláš, mně je smutno, když mi nepomáháš, já se cítím přetížená, až tve mě to. A tahle komunikace má jednu velkou nevýhodu. Partner neslyší, co říkáte. On to potřebuje vidět a cítit. Jo? Proto je důležitý zapojit to tělo. Ja nehovorím, že nemám pritom mať emočný stav, to nehovorím, ale akože, aby tie emócie, keď jedno s druhým. Když je tam emoční stav, tak dobře. Ale když je to zredukovaný na to, že si povídáme o tom, co cítíme. Ne, to ne. A jsme třeba smutní, ale máme kamennou tvář, nebo jsme vzteklí a máme to pod kontrolou, tak ta druhá strana nerozumí. Nie, samozrejme, že emócie by tam mali byť, len to, čo verbalizujeme, aby teda nebolo asi útočné, lebo zase keď sa to skoncentruje len na hysterický krik, tiež asi nevie, o čo nám ide. Někdy hysterický křik je lepší. Jo? A ešte som mala jednu otázku, keď ste hovorili, že napríklad, že muž mi nevenuje pozornosť, že ma nepočúva, nedáva nám tým signál, že ja sebe nevenujem pozornosť. Může být taky tak. Že môže to byť aj o tom. Možno. Máme ešte nejaké otázky? Áno, madam? Utekám k vám. Já si všímám na té prezentaci těch kurzů, tam, a já to jako chápu, tam jsou prezentovaný jako páry, který díky těm kurzům tak jako jsou šťastný, ale dokážu si představit, že tam budou i páry, který vlastně je to nějak pošťouchne k rozchodu, nebo jak jako vlastně jde dohromady rozchod s tímhle dohromady. Když se to člověk všechno naučí, dá se ještě rozejít vlastně? Už sa nikdy nerozídete. Může to znít překvapivě, ale ta moje zkušenost je, že když oba mají tu chuť na tom vztahu pracovat, tak ty výsledky jsou téměř zaručený. Jo? A nemluvím jenom o vztazích, který jsou tak jako, že se mají docela dobře a cítějí, že by to chtěli mít ještě hezčí, nebo aby to bylo hezký i za 10 let a nejenom teď. Mluvím i o vztazích. Jedna z žen, co u nás byly na začátku roku letos, tak ona na podzim podávala žádost o rozvod. A říkala, já jsem podala žádost o rozvod, ale současně jsem podala přihlášku na ten kurz. A tak on jel. Jo? Byli 17 let spolu a zažili takovej zvrat. A to byl víkend. Jo? To byl víkend a mnoho věcí, kdy ta žena říká, já jsem měla deprese, já jsem na něj křičela, já jsem tohle, já jsem no, on furt nevěděl, o co jde. A tam se něco takhle posunulo. Jo? A je to až překvapivý, kolika dvojicím
se děje hrozný drama a peklo ve vztahu jenom proto, že něco je takhle malinko špatně, jo? Že to stačí trošku přenastavit. A opravdu mám zkušenost, že když oba mají vůli ten vztah kultivovat a dávat do toho energii a začít zkoušet něco dělat nově, tak ty výsledky jsou zaručený. Jo? Nám se děje velmi málo, že se ten vztah rozpadne, přesto přeze všechno. Stalo se to jednou u dvojice, který spolu byli asi půl roku a tam můj odhad je, že ten vztah po tom kurzu, který absolvoval, začal jít víc do hloubky. A ta žena se toho lekla, jo, a z toho vztahu odešla. Děje se to strašně málo. Je to až neskutečný, ale nevím o vztazích, které by se rozpadly vlivem toho, že byli u nás, že by jim to nepomohlo. Děje se to ve chvílích, kdy jeden partner už z toho vztahu opravdu odešel a nemá zájem něco Že už v dělat. podstate je preč, len ešte sa fyzicky tvári, že Áno. je tam. Áno. Ešte by ma posledné dve, asi moje otázky by boli len o tých kurzoch, aby ste vedeli Áno. asi možno na čo sa pripraviť, lebo sme videli naozaj nejaké video a vyzerá to teda, že to má skvelé účinky a že to naozaj dokáže vniesť veľa do toho vzťahu. Samozrejme tie naše naučené vzorce nás vedú k takým otázkam. A čo tam tak pred sebou všetci rozoberáte, keď tam sa tak rozpráva, že nie je to také príliš intimné, že každý je schopný sa tam nejak otvoriť a povedať? Je to hodně intimní a současně my obzvlášť o těch kurzech pro páry říkáme, že jsou vhodný i pro totální introverty. Že tam je celá škála toho, jak se na kurzu můžu zachovat. Jo? Že nie je tam nikto nútený byť iný, než je. Hej? A může tam sedět člověk, který prostě je tam jako pozorovatel, posluchač, vstřebává. Všechny ty věci se dějou v páru. A když se děje něco veřejného, jako když zveme lidi k otázkám, ke sdílení, tak tam jsou formou ahoj, já se jmenuji Petr a je mi dobře. Jo? A mnoho lidí prošlo ten kurz tímhle způsobem. A samozřejmě je tam řada dalších, kteří jsou velmi otevření o tom, co se děje v jejich životě a je to zase velký obohacení pro ostatní. A i ti introverti říkají, já prostě strašně nerada sdílím ve skupině, tak se nezlobte, že jsem tady nic neříkala, ale moc vám děkuju za to, co jsem slyšela, protože tam hodně funguje takovýto kolektivní obohacení a mnoho párů si oddychne, že to, co prožívají doma, že nejsou divný, že jsou to jenom skutečnosti, o kterých se moc nemluví. My ďakujeme Denise za to, že s nami zdieľala to, Děkuju. čo zdieľala. Toto je váš potlesk.